Koncert Tachovského dětského sboru Zpíváme maminkám, pořádaný pravidelně ke Dni matek, je nejen pro děti, ale i pro vedení sboru příležitostí, jak poděkovat maminkám za všechno, co pro ně dělají. Zborové maminky jsou pro nás úplně základní kámen. Bez něj bychom to nemohli asi všechno organizovat, pomáhají nám s oblékáním dětí, přivedou je včas na zkoušky, přivedou je na vystoupení. No a potom samozřejmě těšíme se z toho, že chodí tedy na naše koncerty. A stejnou chválu jsme slyšeli i od plzeňského hosta, sbormistryně Jany Pošvarové. Naše sborové maminky jsou úplně úžasné, velice nám pomáhají, jezdí s námi na všechny ty koncerty, zájezdy, pomáhají nám i jako zázemí sboru. Můžu si je vynachválit. Takže čím jiným by je děti mohly potěšit než písničkou? Nejdřív cvrčci, 25 dětí z mateřských škol a prvních tříd, které zpívají ve sboru necelého 3/4 roku. Velkou radost udělal své sbormistryni Plamínek, druhá nejmladší tachovská přípravka. Moc mě těší, že si udržel stabilní počet dětí, které začalo chodit, že minimum dětí odešlo během školního roku a myslím si, že se stále zlepšují. Nejstarší sborová přípravka Sluníčko zpívala tentokrát v oslabení. Protože je nějaký turnaj ve fotbalu, takže dva kluci tam stovají, nějaká nemocnost, no, takže oni to ale za ně odspívají. V plném nasazení ovšem nastoupil host plzeňské notičky, které před měsícem hostili naše zpěváčky z Plamínku. My už jsme měli tu čest, že jsme v Plzni byli, měli jsme úžasný výlet celodenní a samozřejmě cílem toho výletu bylo koncertní vystoupení v cizím prostředí před cizím publikem. To je vlastně první zkušenost těchto dětí v té věkové kategorii. S paní sbormistryní Janou Válovou už se znám hodně let, jezdili jsme spolu na sbormistrovské kurzy do Prahy, takže naše spolupráce trvá opravdu asi 10 let a už jsme tady asi po čtvrté. Nejvíc ale posluchače určitě potěšil hlavní sbor s uzdraveným sbormistrem Josefem Brabencem, který se postaral o závěr koncertu. Všichni určitě budeme držet palce, aby jim stejně dobře vyšlo i prestižní vystoupení za necelé 3 týdny v Praze. My máme jednu stěžejní akci a to bude zpívání koncert ve Valštejnské zahradě v Praze. Máme radost toho, že si děti budou moct prohlédnout nejdřív před vystoupením i celou budovu Senátu, Valštejnský palác. No a od 5 hodin potom na den dětí 1. června máme hodinový koncert ve Valštejnské zahradě.